Kluci a holky, dámy a pánové, já vás vítám u videa, který vám představí jednoho z finalistů Auta mého srdce pro tento rok. Máme jich tentokrát ve finále opět 7, myslím těch aut, o kterých bude rozhodovat porota, která je ve složení čistě feminním, neříkám, že feministickém, protože si myslím, že ne všechny uvažujeme úplně stejným způsobem. Nicméně, já jsem tady proto, abych vám představila ta auta, která se nám dostaly do finále a která budeme posuzovat my, porotkyně. Tohle auto, ve kterým právě teď sedím a který vy můžete vidět, tak to je Range Rover 5. generace. Hned na začátek musím říct, že to není auto úplně pro každýho. Minimálně z toho důvodu, jakou má na sobě přilepenou cenovku. 5,6 milionů korun za konkrétně tenhle ten kousek. Ano, je to SVčko, což znamená ne společné vlastnictví, ale special vehicle, což znamená, že je jako extrémně speciálně upravený proto, aby se líbil svýmu příštímu majiteli. I proto ta cenovka tak vysoko. Ostatně podívejte se sami. Já začnu designem. Je naprosto kosmický, krásný, hladký. Samý hladký povrchy, nádherně na sebe navazující linky. Nikde nic nevyčnívá a když jsou to kliky, tak se vám zapouštějí. Když se přiblížíte k autu, tak se sami vysunou, případně klíčkem, pokud ho použijete. Nicméně je to fakt nádhera. Podívejte se, že nikde nevidíte nic, dokonce ani těsnění není vidět. Zkrátka, tady si někdo dal záležet na tom, aby to auto bylo jednolitý a mělo nádherný kosmický design, který každýho osloví a bude to něco jiného, než jsou všechna ostatní auta. U toho otevírání a zavírání bych se ještě na chviličku zastavila, protože tohle auto, krom toho, že má takzvaný soft close, což znamená, že se ty dveře tak jako sami hezky s mlasknutím zavřou, tak se sami dotáhnou, což znamená, že vy nemusíte s těma dveřma jako úplně mrsknout, aby se to zavřelo, tak jak jsme většinou holky zvyklí, ale zkrátka můžeme tam ty dveře jenom poslat o něco víc a v momentě, kdy to tam pošleme, tak ono se to samo hezky zavře. Další, co je tady na tom autě uchvatný, je třeba i zavazadlový prostor, který je obrovský. Vidíte tam i tu přepážku, kam můžete eventuálně dát svůj nákup, tak aby se vám nerozkutálel po celém kufru. Nicméně ten prostor je dostačující. Líbí se mi i to, že je tam vlastně taková ta spodní rampa, která se otevírá a zaklapuje, protože tím se vám z toho auta nic nevysype a zároveň je to příjemná nástupní rampa, ať už tam budete vy sami sedět, když si budete nandavat přeskáče, nebo tam něco budete nandavat. Interiér, no tak to je paráda. Podívejte se na ty neuvěřitelně krásný použitý materiály a můžeme se kochat čímkoliv. Ať už jsou to sedačky, ať jsou to dřevěný obložení, anebo jiný materiály, který tady najdete na volantu a všude okolo. Samozřejmě pohodlí je tady na prvním místě. Řekněme, že ty zóny si můžeme rozdělit na dvě. Ta první je vepředu, tak tam bude sedět řidič, který si to bude užívat, ať už je to to neuvěřitelný pérování, to, jak je to tady krásně všechno odtlumený zvukově, anebo co se týká právě nerovností na silnici, no anebo ta zadní část, kde jsem právě teď já, která je taky nastavitelná podle vás, ať už je to nastavitelnost sedaček, ať už je to prostřední panel, který se dá dát dolů, anebo naopak zůstat nahoře. Tohleto je věc, která mě trošku udivila, musím říct, že rozesmála. Proč je tam zrcátko v téhletý pozici? Co se tady na těch zadních sedačkách většinou děje? Jasně, musíme se prohlídnout, jak vypadáme. Já jsem zapomněla, je to holčičí auto. Takže podle toho to budu posuzovat. Samozřejmě se sem dají naložit i děti, je tady Isofix, bezpečnost na prvním místě. Skla jsou dvojitý, což znamená, že sem málo co pronikne zvenku, což znamená hluk. A samozřejmě, že v některých případech musím zmínit, že se skla dají udělat i neprůstřelný. To používá třeba královská britská rodina. Co bych chtěla vypíchnout, tak to je nastupování do toho auta, protože nastupujete fakt hodně vysoko. Pokud budete nastupovat v podpacích, asi to nebude úplně příjemný, ale zvyknete si, protože kdo by si nezvyknul na takovýhle auto. Další věc, kterou ráda vypíchnu, tak to je kontrola trakce. A nebo to, jak vám to real time ukazuje, kde zrovna jste. Když parkujete, když se rozjíždíte, když jedete okolo něčeho, kde byste se opravdu nechtěli odřít trávky, tak se mi líbí, že to zkrátka můžete na té kameře sledovat. A trakce jako taková, což znamená, že okamžitě vidíte, co vlastně zabírá, jestli přední náprava, zadní náprava, jestli spolu spolupracují, jestli je u závěrka diferenciálu,
moc pěkný, tady ta animace se mi líbí. Jo, a ještě jedna vychytávka, prosím vás, já jsem tomu teda nepřišla na chuť, ale věřím tomu, že to svý opodstatnění má a hlavně, že to je věc, která se někomu může líbit, a to je přepínání zrcátka. Buď se do něj, do toho zpětného, koukáte úplně normálně, anebo s ním pohnete a vidíte tam zadní kameru. Jo, dobrý. Kolik to auto žere? Já to tady nebudu říkat. Ne, že by to byla nějaká astronomická cifra, jo? Prosím vás, nepohybujeme se prostě v supersportech, který mají 12 válců a žere to všechno, včetně svačiny vašich dětí a diamantových náušnic, který máte zrovna. Nicméně, myslím si, že člověk, který si zaplatí 5,6 mio za tohleto auto, tedy za Range Rover 5. generace, nebude řešit, jestli mu to žere 6, 7 nebo 8 litrů na 100 km. A je to čistý benzín, to jsem ještě zapomněla dodat. Ale jestli tu cifru chcete znát, tak mě to tady v průměru ukazuje 10 až 11 litrů na stovku. Mezi našimi 7 finalisty je tohle to nejdražší, což znamená Range Rover 5. generace. Je nádherný SUVčko, který si určitě pořídí žena anebo rodič, když se budeme bavit o autě mého srdce, které má splňovat parametry skvělého rodinného vozu. Ten, kdo na to má, ten, kdo se chce cítit bezpečně, chce se cítit bezpečně, včetně bezpečí svých dětí, no a chce si to užít, tu jízdu, že se tady všechno dá nastavit tak, jak člověk chce, že si nepořídí výbavu výstupeň 1, 2, 3, 4 nebo 5, ale že si to tady všechno uspořádá podle sebe, tak, jak on sám bude chtít. Od toho tady tenhle Range Rover je a já si myslím, že pokud budete mít možnost si ho vyzkoušet, budete plesat, protože je to paráda. Člověk si na to velice jednoduše zvykne. Za mě je to auto, který pro určitou cílovou skupinu, která má příjmy, je geniální. A tohleto je právě plus, který právě Range Rover 5. generace mezi našimi finalisty má. Celkově 7 finalistů máme v autě mého srdce, tohle je jeden z nich, no a těch ostatních 6 je na mém Instagramu, Facebooku a nebo přímo na stránce Auto mého srdce. Hlasovat můžete i vy, protože máme i vaši volenku, a to nejenom mezi těmi 7 finalisty, máme jich daleko víc. Podívejte se sami na automehosrdce.cz.